Ahoj, já bych vás ráda po 100 letech uvítala u nového videa. Vím, že jsem strašně dlouho nenatáčela, ale no, dělo se toho tolik, že stále se toho děje tolik, že by to bylo na dlouhé vyprávění. Každopádně, dneska jsem se rozhodla, že vám konečně natočím video, v čem peru. A nevím, jestli jsem ještě vměstná, čím uklízím, že bych z toho udělala jedno video, buď udělám dvě samostatné, anebo jedno, protože na to téma si neustále píšete už jako třeba poslední 2 roky a já vždycky jsem to někde jako ukazovala a přišlo mi, že už to musí být fakt jako nudný, že už to všichni vědí, ale vy mi furt píšete a já furt odepisuju, takže jsem si říkala, že to zhrnu tady a samozřejmě třeba za ty 2 roky se určitě něco změnilo, takže vám prostě ukážu, v čem peru, co používám obecně na úklid. Pokud se to sem nevleze, bude to v dalším videu, ale uvidíme, já myslím, že to zkusím, aby se to sem vlezlo, ale nebude to mít 10 minut, znáte mě. Ale zase mě aspoň po dlouhý době vidíte a slyšíte. Tak, půjdeme na to. Tak, tady už takhle vidíte moje poličky v technické místnosti, kde mám pračku a sušičku. No a já asi začnu tady tou spodní poličkou. Tady mám pixičku, možná si ji pamatujete, tu jsme tužím kupovali kdysi v Třeboni. A tam mám domácí prášek, který jsem si vyráběla. Ale upřímně řečeno, jako pere dobře, ale něco, nevím, prostě něco mi tam na tom nevyhovuje úplně jako dokonale. Takže já jsem ho dřív používala hlavně na třeba bílý plen, na praní plen a teď ho používám prostě, když peru hadry, protože já uklízím plenama, nejlepší věc na světě, pokud jste měli děti, máte děti, budete mít děti, tak prostě flekatý pleny, bavlněný, klasický, nejlepší hadry na cokoliv, takže já uklízím všechno plenama. A takže to používám na to. Pak to mám takový univerzální prací gel, což je toto. Takhle normálně to nepění, ale já jsem zrovna dělala čerstvý, protože teď jsem dala zrovna prádlo, respektive pračku jsem nezapla, aby tady nerušila. Ale tohle to je univerzální prací gel, který dělám z marselských vloček. A jsou to tyhle ty od Fer à Cheval. Fer à Cheval? Fer à Cheval? No. Jsou z Wonderful.cz. A jsou to prostě klasické vločky. Je to nejlevnější praní, který sem můžete mít. Já nevím, to vychází fakt, teď bych kecala, jo, ale třeba na 2 koruny, nebo prostě strašně malinko. A tuhle tu pixu já už mám tak strašně dlouho a pořád dokola dělám tohle, protože tam stačí jenom 20 gramů, to je fakt úplně malinko. Litr, to je flaška od mlíka. A rozmícháte, vznikne z toho hustý gel a máte to. Strašně levný, úplně jednoduchý vlastně takováhle záležitost. Pozor, nevypere vám to určitě jako bílý prádlo s flekama, to určitě ne, nebo nějaký skvrny velký, ale na běžný praní dostačující. No a já ještě do toho kapu levandulový olej, jako pro vůni, ale i jako trošku dezinfekci, když já dezinfekci v podstatě nepoužívám, takže spíš pro vůni. No a místo a vyvážu, mám to takhle jako pro blbý popsaný, ale musím sem udělat polepky. Můj muž mi slíbil etiketovač, ale aby ho mohl používat i on na kabely a na různé věci, tak jsem se ještě nedočkala, takže pak to bude prostě označený. No a tady mám taktéž od mlíka a to mám roztok kyseliny citronový, protože vždycky potom se doporučuje dát ještě ocet do místo a vyváže, a vyváž vůbec nepoužívám, ale já používám tohle a jenom současně s tím gelem a jenom pak, když peru vlnu, jinak to vůbec nepoužívám. A to je teda roztok, no, kyselina citronová zalitá vodou, tak tohleto. Tak, pak mám tu věc, kterou vám chci doporučit. Já se tady musím malinko šoupnout, já jsem se vůbec nepřipravovala, že ani poličky nejsou vycíděný. Určitě znáte tady ty ubrousky proti obarvení, ale já používám jenom tyhle, ty už používám opravdu hodně dlouho, co v podstatě vylezly na trh, protože ty klasický určitě je znáte, Coal Catcher, ale tyhle ty jsou eko a jsou 100% rozložitelný a prostě je to taková pro mě jako lepší pocit. A používám je výhradně tehdy, když potřebuji vyprat opravdu něco, mě vydrží 100 let, když potřebuji vyprat fakt něco barevného, víc věcí naraz, nebo něco nového, co prostě bude pouštět. Takže nejlepší. A kupuju samozřejmě v akcičkách, že? Jak jinak. Tak. A pak tu ještě zatím mám, což to mám tak jako spíš na dodělání, protože hledám a mám dojem, že jsem našla a už jsem to zase zapomněla, kde to bylo. Od... Doufám, že nebudu mít esenciální olej všude. Od Denkmit tady tu tekutou impregnaci v sáčku. Já už jsem to doporučovala spoustě lidem, prostě po zprávách, proto jsem si řekla, že natočím video, protože fakt už jako toho je moc. A tou impregnuju funkční věci. To znamená, dáte na mé sáček a já nevím, my jako velice hojně, moje dítě v podstatě jenom jede ve vlně a v sovčelu, takže aby to zase bylo funkční, ale samozřejmě jsou lepší impregnace a já tady ty dodělávám, protože jsem měla zásobu. Tak, z DMK, ale vím, že jste mi někteří psali, že ne všechny DMK je mají. Tak, pak tu mám další poličku. A tady na té poličce je můj univerzální gel od Attitude bez vůně, bez parfemace. A já kupuju tady ten dvoulitrový kanister, protože je samozřejmě mnohem výhodnější a nevím, proč třeba nedělají 5, ale to nevadí. A jinak se prodává v lahvích. A je to vlastně gel na praní úplně bez jakýkoliv teda parfemace a je vhodnej a já jsem na ně dostala doporučení. Takže v něm peru vlnu, protože to, co jsem používala všechno možné na vlnu, tak vlastně není proto úplně jako, i když tam píšu, že je to určený, tak to není úplně top a tohle jsem dostala vyloženě doporučení od chemičky, že tohle to absolutně perfektní na praní vlny, takže já v tom peru vlnu, samozřejmě dá se v tom prát cokoliv, ale opět pozor, nevypere to nějaký velký skvrny, jo, to zase ne, to ne. No, takže já tady mám jako pro blbíky vlna plus cokoliv, šipka, jedna odměrka, soda, nemusím vám představovat, nejdůležitější věc celé domácnosti, kupuju vždycky po 5 kilech a kyblík, ani nevím, ten jsem koupala někde, nevím ani, to je možná z DMK je. A na to mám jenom koule, který jsem mívala v sušičce, už je mám hrozně dlouho, už jsou i hodně obarvený. A ty byly čověče, nevím teďkon odkaď, nevím. A sušila jsem s nima. Ale teď mám vlněný, ty jsou mnohem lepší, pak vám řeknu proč. Takže Attitude, prací gel bez vůně, já ukazuju úplně někam jinam. A tam mám poslední poličku a to vám budu muset asi postupně sundat, protože to je fakt nahoře. Tady to ani sundovat asi nebudu, to je biopuro a je to na černý prádlo a jenom ho dodělávám, můžu kopat, nebudu, je fajn, mají nabílý, barevný, je to voňavý, je to fajn, ale není to úplně, myslím, čistý. A používá to spíš můj syn na praní černého prádla, ale já používám prostě už normálně jakýkoliv gel. Tak, tohle je moje absolutní láska. Kupovala jsem Pindovi, než se narodil, když jsem mu ještě právala věci, jako než se vůbec narodil a kupuju to do teďka. A to je prostě, dávám to teda, si přiznám, jenom třeba na ložní prádlo nebo právě prckově na nějaké jako věci, protože to je prostě pro mě, miluju tu vůni, úplně jemňonká, nádherná, tohle je hruškový nektar, hrušková vůně, takže ten stejný prací gel, Attitude a vlastně ve stejný pixle najdete ten bez parfemace, bacha na to, ono je to docela blbě popsaný, jenom tady takhle malinkým. Ten bez parfemace, myslím, že má růžový proužek, jo, podívejte se, takhle růžovej. Takže se to dá lehce splíst, takže když budete hledat. Zdá se drahej, ale on má 35 dávek a potom, když to spočítáte s jinýma gelama, tak zjistíte, že vůbec není drahý, že je úplně normálně drahý. Takže takhle a já navíc vždycky kupuju zase, když jsou akcičky, třeba tři kusy třeba na Alze, bývají vždycky 3 zvýhodněný, tak já kupuju vždycky v akcích. Miluju, nejúžasnější, nejjemnější vůně, prostě taková ta fakt jemňonka. Takže tohleto. A tady už vám jdu ukázat ty koule, ty samozřejmě zůstávají v sušičce. Jsou to takovýhle 2 vlněné koule, tyhle jsou z čiba, což je super, že i čibo s tím přišlo, protože se dali poměrně hodně málo kde sehnat, většinou jenom ze zahraničí, když dneska třeba už to konečně někdo má. A jsou mnohem tisíckrát lepší než tenisáky, který jsem využívala kdysi dávno, anebo právě než tamty, protože s těma míčkama to strašně dělá randál. A když prostě žijete v bytě, i my žijeme sice v domě, ale máme stěnu, no to je teď jednou, kde máme stěnu, zkrátka dělá to strašný randál, když se zvyklí třeba sušit v noci nebo prostě brzy ráno, tak fakt je to rambajs a tohle to je jako potichý, protože je to vlněný, to prostě jsou vlněný míčky, vydrží vám krásně, prádlo je nadejchaný, načechraný a mnohem líp se usuší, takže vlněný tyhle ty míčky bych vám určitě doporučila. Teď mi došlo, že říkám vlněný míčky, ono se to asi jmenuje vlněné koule, hledejte jako vlněné koule. Dál to mám ještě impregnaci na vlnu od Ulricha a tu jsem používala hlavně na vlněné kalhotky, na plínky, jakoby na prostě svrchní kalhotky, které se dávají na látkové pleny. To už samozřejmě dávno nepoužíváme, protože už je velký, ale používá se i na běžný vlněný prádlo právě na impregnaci. Já to používám velmi málo, mám to furt, prostě je to tam hrozně moc, ale dá se to využít taky. A třeba když právě, já nevím, mám nějakou mikču nebo něco prostě, v čem opravdu extrémně lítá venku v samostatném jakoby kousku, anebo i jiný kousky, tak to sem tam použiju, ale dává se jenom asi třetina množství než na běžnou impregnaci. Takže jako není to věc, kterou potřebujete, jenom vám ji ukazuju, že tady prostě je. A úplně poslední věc na praní, která je velmi hojně u nás využívaná, protože zkrátka máme velmi aktivní dítě, tak je vlastně gel na praní funkčního prádla. Určitě si na to dávejte pozor, protože pokud používáte třeba softshell jako já a chcete opravdu, aby to vydrželo, aby to neprotýkalo a tak dále, tak nejenom softshell, jo, různý prostě jakýkoliv, ty moje didrixonky, bundy, prostě cokoliv, co má běhaném vodě odolný, blablabla, tak určitě je potřeba použít něco speciálního. Tohle to má, myslím si, velmi dobré složení, je to koncentrát a je to od Almavin, takhle vypadá ta značka, Almavin, a je to prostě takhle, takovýhle prostě tekutý prostředek, no. Vlastně na sportovní a funkční prádlo, ale tak sportovní, já říkám sportovnímu taky funkční, takže prostě pokud hodně sportujete a nebo právě perete takovýhle, já nevím, různý kombinézy zimní a tak dále, tak určitě výborná věc. Tak a já se přesunula do koupelny, protože mi došlo, že jsem zapomněla ještě na ruční praní nebo předepírku a tohle není úplně čistě prostě přírodní, není to non-toxic, nicméně kupuju to už roky. A je to tato žlučový, alá žlučový mýdlo od Frosche. Mají i speciálna kojenecký oblečení, to ale vůbec není funkční, tak jako toto. A toto prostě kupuju už roky a kupuju to dokola, protože to je moje, nepoužívám to jako furt, ale je to moje absolutní záchrana v momentě, kdy spěchám, kdy jsem líná, kdy se mi nechce, kdy třeba příklad, já nevím, budete mít šaty, na to vám kápne prostě masná skvrna jako svině a vy prostě samozřejmě o to nechcete přijít, tak já to nastříkám přímo na tu skvrnu, ani to nenamáčím nic. Pořádně to nastříkám na skvrnu, hodím to do prádla a pak to dám vyprat. To je všechno, téměř vždycky všechno pustí, prostě je to skvělý, no. A pak tu mám ještě tady tu miniaturu, ta je z Bia. A jo, v Bio, tam je i tady to malý balení, což je právě super a to je vlastně na prací gel na vlnu a hedvábí, což si právě ráda beru vždycky na cesty, když chci opravdu jenom něco malého, samozřejmě v tom vyperete cokoliv, ale zase počítejte s tím, že jako skvrny a takovýhle vám to nevypere, jo? Ale na takový to jemný praní, určitě tohle, samozřejmě mají to i ve velkém, pokud byste chtěli na klasický praní, je to od Sonetu, říkala jsem to, je to tam vidět vlastně. Je to Sonet. No a poslední, pro mě úplně nejlepší věc, nebo jedna z nejlepších, mám ji tehdy té krabičce, už tam mám jedno, je tam přilepený asi, ale mám ještě jedno nevybalený, tak je tady to lanolínový, nebo předposlední, protože ještě mám jedno lanolínový mýdlo. Tak je na praní vlny, dá se s tím předbrat úplně cokoliv, vyprat cokoliv, od menstruačních kalhotek po běžný prádlo, dětský prádlo, ale je to vyložené mýdlo jako určený na vlnu, ale ono to vlastně není jenom na vlnu, prostě lanolin krásně rozpouští. Hlavně skvrny od tuku a udinejch, prostě od krve a tak dál. Takže lanolinový mýdlo absolutně geniální. A ještě vám ukážu jedno. Pak to mám ještě tady to mýdlo, takový krásně tvarovaný, úplně super, asi i jako dárek. A to je od české značky Pramídlárna.cz. Já od nich už jsem měla i jiná mýdla, protože já používám, jak tady asi vidíte, že jo, jenom mýdla. A tady to je, myslím, Milo zrovna, nebo co to je. A taktéž je to prostě lanolin a úplně výborně to předpírá pere, takže prostě lanolinový mýdlo nejenom na vlnu, ale pokud třeba máte věci, které perete jenom v ruce, tak určitě i perfektně na jakýkoliv ruční praní. Tak ještě takový malý info ohledně sušení. Práda mě už teda běží sušička, takže se případně omlouvám za hluk. A vlastně hned tady vedle té poličky mám jeden ze sušáků. On už se dá blbě sehnat, ale koukala jsem, že ještě třeba Mironet ho má. Je to Vileda Genius nebo Genius 70, takže Vileda Genius 70. A je to úplně takovýhle jednoduchý nástěnný věšák. Musím říct, že sušák je super, protože vůbec nezabere místo. Je to fakt uzounký, dá se to použít jako polička, ale já to teda nepoužívám. A vy ho vlastně jenom takhle vysunete. Dle potřeby samozřejmě můžete i míň. Je tam 5 metrů prádelní šňůry. Prostě 5 metrů na sušení prádla. Je to 70 široký, takže poměrně fakt hodně jako malý. A na tom věším vlastně všechno možné tady v technický, takže to super rychle schne. Tak to je jedna z částí, kde já suším, ale samozřejmě toho málo. A v čem je to ještě dobrý je, že vlastně ono to má takový systém, že tam zůstanou na zdi jenom takový malý prostě držátka. A kdybyste měli ještě náhradní, tak si ho vlastně můžete přendat třeba ven. Prostě sundat ho a přendat ho ven jakoby nebo jinam, prostě na jiný místo, to vykládám asi zbytečně složitě, ale asi víte. Ale je moc šikovný, na takových sušáků se prodává spousta, akorát hodně z nich se vyklápí a já jsem potřeba něco fakt hodně úsporného na místo a tohle je teda super úsporný. Takže Vileda Genius 70. Tak a pak další možnost, kde já suším, určitě jednu z nich už jste viděli, to je taková ta posuvná šňůra, kterou jsem vám tuším ukazovala už ve vychytávkách, ale přeci jenom neunese to těžké věci, je to spíš tak jako na rychlovku, jako když potřebujete. Tady vlastně je to tohle, takovýhle úplně jednoduchý systém, vy ho jenom takhle vysunete, zacvaknete, zasunete zpátky, hotovo, nikde nic nepřekáží. Mimochodem nevím, proč tady mám asi tak půlrokovou vaničku, kterou nepoužíváme, děvče, dej jí na půdu. No nic. Takže využívám tenhle sušák, multifunkční sušák od Leifheitu, je fakt super. A kupovala jsem od Tybrďo, nevím, ale sežene to všude možně, mají různý typy. Já jsem ho tuším kupala se na molu, nevím teď, kde přesně, ještě byla možná zrovna v rámci nějakých dní sleva, asi 20%, takže to bylo fajn. A je fakt skvělé. Já jsem potřebovala prostě sušák přes vanu, ale my máme hodně velkou, hodně širokánskou vanu, ono to takhle asi není vidět. Takže ne všechno mi sem sedne. A tenhle ten je skvělý, protože je dvojitej. Oni mají ještě jednoduché. Já jsem si říkala, to stačí, no tak samozřejmě, že nestačí, ještě jsem vzala ten velký. A je super, protože má x různých polohování a dá se různě se skládat. Já vám to možná uklidím. A i tady právě přes ten roh třeba hodíte bundu uschnout a tak dál, tak to je fakt paráda. Tak, mi tu furt něco chrčí, tak doufám, že ten zvuk bude aspoň v rámci možností přijatelný, ale jsou to spíš jenom takový prostě ilustrační ty záběry. A takhle vidíte, že se dá naštelovat i přímo na tu stěnu, takže vlastně tam navěsíte mnohem víc věcí a hlavně i samozřejmě se to líp věší, přestože tady pak je to trošku přes sebe, ale tak to je, záleží zase samozřejmě na úhlu té vany a tak dál, ale úplně v pohodě to uschne a opravdu ta nosnost je úplně v pohodě, manipuluje se jenom tady těma zacvakávacíma páčkama a dá se to dát třeba i takhle, takže fakt těch variant je několik. Tak jak už jsem vám říkala, tak to dodá třeba na půlku, takže zase buď můžete v téhle pozici, nebo klasicky v téhle pozici, když chcete třeba jenom zabrat část vany, samozřejmě to můžete dát kus dál, to je jedno, kam to strčíte. Ale mimo jiného můžete dát i takhle úplně na placata, což je za super na sušení samozřejmě. Víte co? Věcí, které potřebujete na plochu, ať už jsou to svetry, vlna a tak dále. Když já na to mám ještě něco lepšího a to mám už delší dobu než tohle, takže to využívám víc, protože tohle je pořád v permanenci, prostě to jede, to maká, ten je neustále skoro vyndaný, ale občas se mi podaří ho složit teda do technický. Ale vidíte, že fakt, že těch možností je strašná spousta, kam se ten sušák dá dát. A tady vlastně má taky takovýhle, kdyby, no víte co, takovýhle tovar, aby to právě sedělo na té hraně té vany. Tak a jenom v posledním záběru, abyste viděli, jak vypadá na placato. Já ho normálně postavím vždycky do technický, ale můžete ho klidně mít vlastně postavený i na vaně, nebo vedle vany, nebo kdekoliv. Takže právě i do malých prostor, do malých domů, bytů je to super věc. Toto není reklama, ale prostě mám ho ráda. Tak, jinak tady ta placatá věc je můj poslední pomocník, mám dva, jsou od Čeveče, to je taky Leifheit, myslím. Mám ten dojem, určitě to bude Leifheit. A koupila jsem zase za nějakou super cenu v nějaký super slevě. Mám dva, to už jsem se říkala. A já totiž nevím, jestli jsem zmínila, že já nemám k dispozici žádnou sušárnu, nemáme ani venkovní sušák, který teda mimochodem plánuju. Ale už měl by minulý rok a nějak jsem se k němu nedostala, tak snad tohleto léto, protože přeci jenom to sušení venku je vždycky top. I když zase jak na co, no pozor, na to sluneční záření bělí, takže zase ne, na všechny látky je to super. A tohle je úplně pecké, já nevím, jestli mi to podaří jednou rukou. Je to fakt složený takhle do takovýhleho... no to teď vystřelí, pardon. Taková elipsa to je. A samozřejmě můžete to buď nechat takhle, vidíte, že to je fakt široký, jakoby dlouhý, protože máme extrémně širokou vanu a vy to vlastně spojíte jenom dole ten pás, což teď mi jednou rukou nepůjde a vlastně to vznikne z toho takovej ten, tohleto, to se fakt dá blbě jednou rukou, chápete mě? A na tom se perfektně suší právě veškerý vlněný věci, promiňte, vysavač, vlněný věci, hedvábný věci, prostě všechno, co se nemá zmačkat, položíte, vejdou s vám dva vedle sebe na vanu, prostě perfektní. Taky vřele doporučuji sušák na prádlo Leifheit, googlete, nevím teď, jak se to jmenuje, ale fakt se to složí, viděli jste sami, jak je to malý, je to perfektní na to, je to sušení vlny i jiných věcí, které se nemají sušit na, no na věšmo, prostě pověšený, ale mají být takhle, prostě ležet a hezky k tomu proudit vzduch, takže to je poslední z mých sušicích vychytávek. Tak už to máme večer. Musela jsem to dělat na etapě, bohužel v celku to jaksi nejde. Mezi tím tady zadělaný 3 chleby. Každopádně jdu vám natočit ještě i ten úklid, ať to máte v jednom. No a než vám ukážu takový ty úplně 3 základní věci, které používám prostě už roky, milion let a používají se v podstatě od pradávna, znají to všechny naše babičky a tak dál. Klasická soda, tu jste viděli v tom velkém belíku, vždycky si ji přesunu takhle do menšího podřez. Pak tu mám kyselou citronovou a bílej ocet. Je v podstatě jedno, jestli je bílej nebo jiný, prostě ocet. A to je taková klasika. Klasika prostě na odvápnění, uklizení, do konvice, jakmile je tam vodní kámen, leju buď ocet, anebo kyselnou citronovou, cokoliv potřebuji vyčistit takhle čistě přírodně, ocet se sodou používám, víte co, prostě udělám si takovou pastu a uklidím to, ale je pravda, že od té doby, co mám Piera, tak to v podstatě dělám výjimečně. Na zneutralizování soda absolutně nejlepší věc, ta se dá používat 1000 způsobů, 1000 možností, takže nasypat jenom do misky, dát do ledničky, pohltí pachy, nasypat do sáčku látkových, nechat v botech, vytáhne vám tu vlhkost i ten smrádek. Já ji velmi ráda a často používám když mám hadr, klasický hadr prostě v kuchyni, tak on začne samozřejmě po čase trošičku tak jako zapáchat a sice je peru, no ale nebudu to prát každý den, takže vždycky vemu sodu, nasypu sodu do misky, zaliju vařicí vodou, nechám tam tyhle ty žínky, hadry a tak dále a krásně to zase veme takový ten pach. No, takže to jsou takový 3 takový klasický, tohle používám i na praní, tohle taky v podstatě všechno se dá využít na cokoliv. No a pak tu mám takový jako 2 takový, no nebudu říkat úplně homemade. Jedno jsou takový obyčejný prostě butilky a tam mám vždycky. V jednom je jenom roztok, který je udělaný z černého mýdla, z černého mýdla marsilského, ze savon noir, z černého mýdla olivového, z tohohle, z té pasty a voda. A druhý, až dávám pár kapek levandulového oleje, ten já dávám skoro všude, esenciálního. A tady je domácí čistič, který vždycky dělám z nakládaných. Vemu citronu, určitě jste to někde u mě viděli, šlupky z citronu, já to teda, je pravda, že to vždycky dělám, v létě používáme citrony samozřejmě pořád, v zimě ne, takže vemu citrony, jakmile vymačkám šlupku, hodím to do octa, používám teda bílej ocet na to, vemu si velikánskou zavařovačku a do toho hážu šlupky. Jakmile mám šlupku, hodím ji tam, takhle postupně odevřu, přihodím, nechám to klidně 4 měsíce zrát. Pak to sleju, přidám velkého panáka, něčeho, co nesmrdí alkoholu, ideálně vodka a kápnu pár kapek esenciálního oleje. Může to být právě ta levandule nebo tý trý nebo prostě něco takového a vlastně domácí čističe na světě, ale je to spíš na takový jako běžný plochy, dá se to použít i na sklo a tak dál, ale není to jako na nějaký zašlý skvrny, na něco, co potřebujete vydrhnout, jo? To zase úplně jako ne. No a už jsem teda zmínila savon noir neboli černé mýdlo, který úplně miluju. Já jsem dřív používala hodně ty tekutý a ty už nemám a musím říct, že tohle mám 1000krát radši. Tady ta pasta, ano, je to pasta, je úžasná a je to zase Fer à Cheval od Wonderful.cz a je skvělá, protože vám vydrží strašně dlouho, myslím, že mají možná i menší, tohle je kilovka a mně se s ním prostě líp pracuje asi, nebo já nevím, mně přijde mi, že to je jako mnohem, je to opravdu silný koncentrát, můžete v tom prát, můžete tím cokoliv umýt, používá se to na mšice, na mytí čehokoliv, takže já to používám třeba na mytí podlah, prostě vemu trošku žičku, frknu to do kýble, okamžitě se to rozpustí, vytírám, jo, na jakýkoliv plochy, prostě na cokoliv, opravdu je to absolutně univerzální věc. Takže v podstatě vám fakt stačí tohle a jako máte hotovo. No a na takový ty zašlý špíny, skleněný, víte co, sklokeramický, desky, varný a tak dále, tak prostě můj absolutní must have už pár let je Pierre de Argent, který je úplně úžasná pasta, bílá, i když to vypadá spíš jak, je to tuhý, jo, nečekejte něco tekutýho, ale vy, co mě sledujete, už to znáte, opět už to propaguju roky, protože to prostě miluju, cokoliv je zašlýho, dělám tím od tenisek, po nábytek, po dětský hračky, po cokoliv, prostě to tím vemu trouby a tak dál, takže to je, to a vydrží milion let prostě, úžasný. No a pak tu mám dva takový, takový prostě ve spreji a rozhodně nepotřebujete, jo, opravdu si vystačíte prostě s minimem věcí, ale samozřejmě, když jsem něco zkoušela, že, tak tady mám samozřejmě víc věcí. Tak od Fer à Cheval, mají ještě tady ten čistič ve spreji. Mám dojem, že se to nějak jmenovalo na, jo, sprej na vodní kámen a fakt to funguje skvěle. Má i dobrou střičku, ale jako když chcete velkou plochu, tak je to opravdu chuška, takže já spíš používám na umyvadla a na takovýhle. Pozor, je to poměrně hodně aromatický, takže neznamená to, když je to přírodní, že prostě můžete vystříkat půl butyly a zůstat v té místnosti, jo. Takže větrejte u toho, pokud je to fakt nějaká zašlá špína, potřebujete to na extrémně velké plochy, tak rozhodně si radši u toho větrejte. Já si kolikrát vemu klidně i roušku, když se zavřu s tím do sprcháče, tak ten je taky výborný. A co je ještě pro mě vochlup dál, a je to moje absolutně jako objev života, dá se říct, je tenhle ten Eco Clean, Nordic Eco Clean Grapefruit a je to právě taky sprej na vodní kámen. Myslím, že se to jmenuje přímo na vodní kámen. Intenzivní čistič a odstraňovač vodního kamene. A funguje to, tohle funguje úžasně a tohle funguje ještě o chlup líp a má to i jakoby lepší tu stříčku a máme to větší plochu a tohle je prostě můj svatý grál. Teď je prázdný. Nějakou dobu ho teďko nemám, takže mám tady jenom prázdnou butilu, jsem si říkala, že si ji na něco nechám a využívám právě tohle, nebo tu vodu s octem a tak dál, ale když máte fakt hodně tvrdou vodu, tak ocet a všechno, jako jo, mám to ráda, když budete se hodně snažit, tak to nějak vydrhnete, ale upřímně třeba my máme, ač máme filtr, tak máme vodu stejně jakoby tvrdou, a nestačí to prostě na to, takže tohle to je prostě můj absolutní, jako musím říct, že Pierre de Argent a tohle, to je prostě moje úplně nejvíc. A tím čistím všechno, umyvadla, vany, sprcháč, prostě takový tyhle ty věci. Můžete samozřejmě cokoliv, ale já to využívám čistě na tohle, prostě takový ty kohoutky od vodního kamene, i záchod klidně kolem dokola, sprcháč, takový ty fakt jakoby ten vodní, vyložený ten vodní kámen, ne, nepoužívám to jako běžně na kuchyni. Ale najdete vodních a je to velmi dostupná a levná kosmetika. No, čistič, tak. Takže je super. No a to je vlastně všechno. To je vlastně všechno a dá se toho využívat mnohem míň. A teď teda nemám ani nový už čistič, takže dodělávám ten domácí z těch slupek, to zase pak nadělám přes léto, takže vlastně tohle mi ještě zmizí a zůstane mi tady jenom tohleto, což je opravdu ten koncentrát, v podstatě tohleto, což je ten koncentrát z toho černého mýdla, který fakt mám hodně ráda. Ono teda nějak nevoní, jo. Jestli vám, některý jste mi psali, že to milujete, tu vůni olivového mýdla, ale je to takový, je to trošku jako to zapáchá, nebo má to takovou prostě tu takovou nevím, jak to popsat, jo, takovou zvláštní vůni, ale mě to teda nevadí, protože to necítím, když se to rozmíchá, je mi to jako jedno. Takže taky úžasná záležitost. No a když někam jedete, klidně si odděláte, já si vždycky oddělávám do malý pixličky a můžu prostě tím umýt úplně cokoliv, anebo naopak vemu větší a můžu tím i vyprat, můžu tím prostě umýt, otřít plochy a tak dál. Takže zase univerzální. No a to je vlastně všechno z těch úklidových věcí. Tak já doufám, že se vám dnešní video líbilo, že jsem odpověděla na spousty dotazů, které jste měli. Vidíte, že nepoužívám úplně nic jako speciálního, ale jsou to věci, kterými bohatě stačí, se kterými jsem fakt moc spokojená. A dá se říct, že úplně nic jako zásadního nehledám, jinýho. Ještě určitě nějakou impregnaci potřebuju, ta je nejlepší od Voxu, tu si zase přikoupím, ale ona vydrží hrozně málo, právě na ty funkční materiály, třeba jako na Softshell. Ale jinak vlastně musím říct, že si vystačím, že jsem spokojená a že takhle mi to úplně vyhovuje. Tak jinak doufám, že kvalita bude snesitelná, já to dneska natáčím na mobil. Já jako většinou nenatáčím nikdy na mobil, tak snad to bude přijatelný a vám přeju hezký dny. Já teď jsem měla extrémně náročný 2 měsíce a ještě stále jsou náročný, takže i proto nejsem akční a aktivní a asi jste si toho všimli, tak vám všem přeju, ať se máte dobře, ať jste zdraví, ať jste šťastní a ať je hlavně všechno v pořádku. Tak se mějte hezky. Pa!